لقي يوتيوب صار جي يعني فكنت مكان مشمع Kde pak máme Jirku? Nevím. Ty myslíš, že dneska ve sportovní hlavě něco je? Tam byla ta kapela Traktor a... Myslím si, že už teďka nic. Dneska tam šel Tomáš. Jo? Uh-huh. Tak jako je možný, že tam něco je. A tam jdu čtvrtý. Uh-huh. Od kolika? Ale já tam jdu na tom Marpa, je to od 7. Od večera. Od 7 do 12. Nevím. Od 7 do 9. To není žádný box, ale rapper. Jo, lidi, jsem vás chtěl pozvat. 4.4. sportovní hala Most Marpo. Trouble Gang, bude to velký. Zbouráme halu.